Jmenuji se Chio Mihama a jsem středoškolačka, přestože na to nevypadá. Au, je, Azumyangada. Matsuyama-ko, Ano, příště se víc snaž, ano? Dál, Chio-chan. Ano. Chio-chan. Ano. Hlavně z toho nespichni, jo? Hej, Chio, za kolik to máš? 100 bodů. 31. 30. 42. Dohromady to je 103. Tupouni vyhrávají. Nejsme tupouni. Chio-chan, ty umíš na všechno? Je vůbec něco, co by ti nešlo? Kde pak? Nezvládám třeba... Nezvládám vůbec jazykolamy. Přines k jasu, basu, chlastu, přines basu k jasu, basu, přines jasu, basu, přines k jasu, basu. Čertu si tak roztomilá. Taky no, další otázku, prosím. Nemám páru, za trsku tu stál na chodbu. Že by neměl náladu? Měla bych být něžnější? Sakaki-san! Chio-chaniny, culíky. Nemůžu odolat. Co? Je? Kdo to je? Nevím, možná nová studentka. Ale na to je moc malá. Co se děje? Ztratila se? Nebreč, tady, dostaneš lízátko. Tady nemají děcka co pohledávat. Jdi pryč, čá. Přesně, a dej domů. Piru, Hej, Co budu dělat? Jak jen Chio-chan pomůžu? Už vím, když ty culíky vrátím zpět, tak možná... Tady jsou. Počkejte. Chio-chan. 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 Za culíky se vydá přes Salátové moře, přes Mrkvové hory a při putování kolem světa jí na cestu posvítí polární záře. Chio-chan. Chio-chan, ty jsi našla své culíky? Konec dobrý, všechno dobré.